ty tuk v sobě, aby neumrzly. Teďka uděláme si takový ptáčky a až budeme mít zase jaro, tak si je potom můžeme pověsit na větvičku, kterou si dáme do vázičky a bude to ozdoba zase na Velikonoce. Ano? Tak teď si uděláme takového zimního ptáčka. Já jsem vám připravila šablon. Takže ze všech stran zase stojíme u toho. Jo, když sedíme, tak to nebylo ono. Stojíme u toho. Takhle já to krásně udělám. Teď si přiložím ptáčka. Vidíte? A teď si vemu co? Takový pichláček. Takhle si toho ptáčka hezky vyříznu. Podle té šablonky. A teď si můžu vymyslet, jestli chci ptáčka kluka, anebo jestli chci ptáčka holčičku. Já mám ptáčka vyříznutý. A tohle nebudu mačkat, tohle zase budu potřebovat na něco jiného. Mám ptáčka. Víte, jak vypadá? Takový tlusťonkej, hezký, aby nám neumrznul přes zimu. Tak a teďka tomu ptáčkovi co uděláme? Co mu chybí? Očičko, dobře. Dám si kuličku. Tadyhle si umístím, jak budu chtít, jestli chci sem, je moc vysoko, tak tady řeknu, tak si tady takhle naruším. Vezmu si štěteček, použiju, co to je? Šlikr. Šlikr, výborně. Takhle přidám očičko, aby mě drželo lépe, tak si vezmu fix. Takhle tady udělám. A mám očičko ptáčka, ano? Tak a teď mu chybí co, aby mohl lítat? Křídlo. Super. Tak já teďka vezmu tady kousek té hlíny, nebudu válet všecko. A ještě ji rozválím, aby bylo tenčí to křídlo. No, teď si udělám takovou slzičku. Jednoduše, takhle, takhle širší. A takhle můžu tu slzičku takhle třeba narušit. Vidíte, to už je jedno, jak si to vytvořím. Tak, a mám křidílko. To křidílko si zase můžu umístit takhle, můžu ho umístit takhle, jak se mě líbí, tak si třeba řeknu, že se mě líbí takhle. Tak a teďka bych věděla, kam ho přivípnout. Tak já si to křidílko takhle tím pichláčkem udělám, odkreslím, jo? Tady takové játečky, teďka ho odendám. Tady vidím, kde mám křidílko. Tak to křidílko takhle krásně naruším. Víte? Zase, a co teďka udělám? Vezmu. A pořádně ten šlikr takhle zamatlám do toho narušeného. Vidíte? Tak, odložím a přidělám to křidílko takhle. To, že mě ten šlikr tady je mimo, to vůbec nevadí, protože to potom si odretušujeme. Tak, a mám křidílko. A teď já si vemu tady nějakou fixku a to křidílko si takhle, tady udělám třeba velký kolečka. A pak si vemu menší a takhle ho celý naruším. Vůbec nevadí. Jo, nechám to takhle, vůbec nevadí. Naopak já to krásně přitisknu, to křidílko, a celý ho takhle naruším, aby bylo úplně jiný, než je to tělíčko. Vidíte? Já vám to ještě takhle ukážu, abyste viděli. Jo, a mám křidílko. A teďka, aby ten ptáček tady nebyl takhle prázdnej, tak já si udělám holčičku ptáčka. Tak jsem tady měla někde připravený tiskátko. Tady a mám tady kytičku. Takže já si sem takhle můžu natisknout kytičku. Vidíte? Jednu sem a jednu kytičku ještě můžu třeba takhle na ocásek udělat. Tady ještě kousek kytičky dám třeba sem a udělám ocásek kytičkovej. A ještě můžu jednu kytičku dát sem, aby ten ptáček byl veselý. A pak jsem měla ještě tohle. A tady třeba dole můžu takhle dát tiskátku z tohohle, jenom jen takhle jednoduše. No, teďka mu udělám, teďka záleží, jestli budu chtít, jestli se směje, nebo jsem radši, tak já mu udělám takhle zobáček trošku do úsměvu, to je takový veselý ptáček, protože teďka je napapanej, zrovna sebral nějaký semínka a mám ptáčka a když to je holčička, tak já mu můžu udělat mašličku. Jo, takže si vybálím normálně zase, nebo si tady použiju plátek, který tady mám a vytvořím tomu ptáčkovi mašličku. Takhle. Takhle. Bude to holčička, ptáček, holčička. A vy si můžete udělat kluka, jak vidíte, takhle udělali kluka s kloboukem. Tak klidně zase můžete udělat takhle klobouk.
No a teďka tu mašličku zase, kam ji budu chtít dát, tak ji dám sem, zase to, jak jsme říkali, narušíme. Kápneme tady na to, co? Šlikr, přitlačíme. Jo, a teď já si tady ještě můžu to, doprostřed můžu dát třeba zase nějakou hvězdičku, třeba tuhletu. A mašličku můžu tady udělat takhle narušit. To, co nám tady vyleze, tak to vůbec nevadí, protože to potom nám uschne. My to potom odretušujeme. Takže takhle máme ptáčka holčičku. A teďka paní učitelka, to vám uděláme my, já nebo paní učitelka, vám do toho udělá dírku, aby to bylo na pověšení. A my musíme zkusit takhle tímhle prstem, když to dám dírku tady, tak bude ptáček na křivo. Takže já si takhle položím a zjistím, že tadyhle je rovně, takže semhle musím udělat tu dírku, aby ten ptáček byl na pověšení. A my si pak, já přinesu mašličky, a my si pak uděláme mašličky tady ve školce a krásně to přivážeme, takže ten ptáček tady bude mít mašličku a takhle ho můžeme pověsit někam na větvičku. Takže takhle bude vypadat ten ptáček. Takže já vám dám hlínu, dám vám sem takhle. Já vám ukrojím hlínu a začněte pracovat. Vezmete si válečky, šlikry, štěteček a pracujeme. Vezmete si šablonky. Prosím. Tady máte hlínu, kdo nemá. Tady máte hlínu, kdo nemá. Tady máte hlínu, kdo nemá. Kdo ještě nemá hlínu, mají všichni? Úplně všichni mají hlínu? Super. Takže vezmete si válečky a začneme pracovat. Ano, lepší